Zlomky, úvodní seznámení, strana 63, cvičení 1. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Tak se pustíme do té první řady. Tak, co mám porovnávat? Nalevo mám dva plné kruhy, na druhé straně napravo mám kruh rozdělený na dvě části, čili na poloviny a jedna z nich je vybarvená. No, když se na to podívám, tak jasně vidím, že dva plné kruhy jsou více než jedna polovina. Zde jsou vybarvené tři kruhy, tři, no a na pravé straně máme kruh rozdělený na tři stejné části, čili na třetiny a jedna z nich je vybarvená. Znovu vidím, že tři je více než jedna třetina. Čtyři a na druhé straně kruh rozdělený na čtyři stejné části, na čtvrtiny, a vybarvená jedna čtvrtina, opět čtyři je více než jedna čtvrtina, no a pět je samozřejmě více než jedna pětina. Zde to už máme bez názornění, ale nemusím ani říkat, že šest bude více než kruh rozdělený na šest stejných částí a z toho jedna vybarvená část. Podobně 7 je větší než jedna sedmina, osmi je větší než jedna. Osmina, a co je tohleto? Devatenáct budu porovnávat s jednou devatenáctinou. No ale devatenáct plných kruhů je více než jedna část devatenácti stejných rozděleného kruhu. Máme to dobře? Máme. Tohle nebylo zas tak těžké cvičení, myslím, že ho všichni v klidu a v pohodě zvládnete.